No skúsme to, ja som tak, Tak jo. Ne, počkaj, ja som tak. Vieš všetko. Ty by si mal dramatický desej, Hamlet. No, ty si režisér, Díle, na ktorom sa dovolí. Ja jedna scénu strašne, aby ľudia nehrávali, ale... To nevadí. To nevadí. No, že ty si... V tom prípade jo. Tak počkaj, môžu s tým nesúhlasiť český umelec? Ja sa vás pýtam, český umelec, súhlasíte s tým? No, je to značí, že si myslím, že to úplne v pohode, tak môžeš to hrať. Čiže budeš nespokojný režisér a máš troch hercov. A budeš si režisér perfektný súbor. To budeš mi hneď o tom. Otázka je, aké dielo by mali... Aké dielo... Mikrofón padol. Ja to som podal na vás. Dobrý zvuk. Musíme sa povedať, aké dielo by sme si zahrali. Môže to byť aj nejaká vec týkajúca sa povedať na Český Budejovic, nejaké výročí tady máte, alebo... Je tady nejaký festival? Pivo! Pivo viem, ale či je nejaký festival, niečo také typické pre České Budejovice? Majnáles. Čo by sme mohli pripraviť ako divadelný jednúra na Majnáles? Ale neho, ak delá nejakú úcku, takú klasiku nejakú. Klasiku? Že Hamleta, že takéto by som... No to je moc, Jenom tam popiš, to je určitě mě, ale... Ale? No, ty bys to byl. To byl ne, to byl... No hele, tak dej nějak... To byly vyklidy. No, najdi něco jiného. No čo, tak jakou klasiku českou? Českou klasiku? No, ne, no, vyber si ty, keď si režisér. No? Ty tam je tvoj... Česká, a jinou českou klasiku? Sám seš to tady, nebo? No můžeme, já nevím, mě napadá jenom, co jsem čet. No. Tak se nebo jenom o velikě zepě, nebo... Nebo... Můžeme se dát nějak, to se... Koncentrovat se stan, čet se. To jsem nečet, ale vím, že jeli v kupé a strašně mě to stranou, protože já hlad nesnášel. A byl tam s nějakým pánem, to ti hovrává. No. Ale jak se... Tak můžeme třeba... Švejka, ty vole. No. Ano? Tak to je moc komický. Švejk je moc komický, dobře, tak můžeme mám. Jako vážně, věc mi to chcete. Já jsem jenom názvy, Mariš. No tak zkus. Já jsem šel šel Marišák, ty vole, nebo... Ne, to je moc komický. No, Marišák je moc. Žádný vedle. No, žádný vedle, tak může. Babičku. Babičky špatný. No? Tak rozdej nám role. No? Nebudu ani pes, ten druhý pes. Tak chceš ten Titanic? Ne, babička je dobrá. No, je tam Viktorka, že jo? Na co ženský ten? Je tam, co tam je za chlapy, vole, babička, jí dcera, teda její vnučka, vole, Viktorka, knižna, ty vole. Chlapy tam jsou jiná, ty vole, je tam černý myslivec, tam je, ale to jsou... Černý myslivec, ty vole, jaký černý myslivec? Je tam prostě černý myslivec, no. Hádáš teďka? Že nebo babičky ještě teda na lůžku. To je babička. Takže nemohli jsem teď nějakou možnou tému, nějakou, že... Pištovali sám, ty vole, ale... Tvé vojáci, ale něco tam, tvé kamaráti... Vojáci, nemáme teda kapitulace Berlína. Kapitulace Berlína. No. To je v tom návodu. To bych bylo dost. Či je dlouho jsme tady, tým pádala... Kapitulace Berlína. Česká klasika. A můžeme dát to? Jako česká klasika, jako nebuši? Nebo ne, pojďte udělat vylodění v Normandii. Že se, jako že jsme v tom člunu a probíhá tam mezi těma vojákama nějaká, jako víš, jako že tušej, je to těsně před Omahou. Oni tušej, že to možná nedopadne dobře. To je Obama, vole, ne Omaha, vole. Že bys nechtěl být Romečko. Chtěl bych to, že bys tak budeš mít, když to ještě máš, že brání dítě. Ale čudu, ty vole. Můžeš být rybakovat. Kličkovat mezi kůlkama. Počkejte, pojďme to úplně zjednodušit, podle mě, jo? To bude, pojďme urobit, že točíš scénu, filmovou scénu, nehody na ulici. Ne, chci hrát divadlo, když mám konečně nespokojeného režiséra, ty vole, vyber si už kurva nějakou hru. Vidí se mě, jdeme, ty vole. Obradníkovi za ulice. Thank you.
Stai zi, stai zi, stai zi, stai zi, acum normalii eu. Tom? Nici eu nu sunt. Jakou vážnou věc pojďme. Vážnou věc. V tom případě je spalovač na to. Pojďme na toho Hamleta, ty vole. Pojďte na toho Hamleta. Hamlet je jednoduchý, ty budeš Hamlet. Kdo? Kdo? To je jedno. Řekni všem, co tam je, zároveň to všichni děti. Prosím vás, Hamletovi je Hamlet. Který samozřejmě je před, drží v ruce lebku a říká, je to těžký žít a nebo nežít. A takový ty věci. A pak tam je, pak tam jsou kamaráda Mleta a jeho táta. Hele, tak počkej, Hamleta. Jo. Starý Hamleta. Starý Hamleta. Dům Hamleta má obce. Dům, ty vole, přesně. Tak a už je úspěš, aby tam byl? Mně nezáleží na mě, to je fuk, ale hlavně, tam je, takže je Hamlet, Dům Hamletova obce a Claudius. Claudius si vzal jeho matku, Bertrudu. Ty jsi chcel tu scénu Karpak na začátku? Může být Polonius. No. Polonius je fotr Ophelie. Nebo Fantybras, ale to už je brát Pardubic. Rosenkrantz. Rosenkrantz, Gildenstern, taky ty jsou... Budeme nějaký židovský arendo, ty nebo jsou. Ty jsou když celou dobu. A RDS je taky v prděli celou dobu ve Francii. A Fortybras přijede až úplně na konci. No. Tak jak chceš, vyber si. To jsem hral v Plzni. Toho Forty naše. Tak co chcete, Rejžo? Dobře, pánové, pojďte se mi postavit. Ne. Takže můžeme hrát scénu. Můžeme hrát scénu, kdy Rosenkrantz s Guildensternem mají za úkol. Oni dostali za úkol jakoby od Klaudia, aby šperovali a trošku jakoby donášeli na Hamleta. Tak. A je taková slavná scéna, kdy on zahraje na flénu. Přesně. Kdy on zahraje na flénu, zeptá se jich, jestli se jim to líbí. Výborně. A no, a oni se ptají. A oni říkají, že se mu to líbí, že se jim to líbí. A on říká, a to si myslíte, že já jsem taky taková vedna, abyste na mě takhle hráli? Výborně, a to je tady ten obraz uděláme. No, tak to je vše vedná, když měl ty rýž a... Vyhrajte ty vlasti s jíma jenama. A ty seš tady tvoje dneska. Hele, nebudeme mít už i ten dopis, chceš? Na dopis jsem samozřejmě myslel, že protože... Oni dostanou dopis, ano. Ve kterém... Mě to neříkej, říkaj to jiné, to vědí. Oni dostanou dopis, který ano. Mají doručit, ve kterém je napsáno, aby Hamleta popravili. Hamlet ten dopis změní a je tam napsáno, aby popravili tyhle ty dva týky, který ten dopis přivezl. Představ si. Teda ty to víš samozřejmě, představte si. Jsou tam šupenku tady. Já taky. No tak mi to pojďte přehrát. Vy dva, myslíte si, že na mě budete hrát jako na flétnu? Promiňte, to řekl tomu celý ten nejavšetnu, no to je poslední věta toho. Tak se do hodně to jako by tu nebyl. Tak v tom případě my se jako zastydíme a pojedeme rovnou do těch flétě. Tak se jenom zastydíme, dobrý, tak já půjdu. No ano. To nevadí, my jsme asi pravděpodobně škrtli ten dial. Takže my bychom se pak jenom tamhle s Luďkem zastydili. No ne, já se tam můžu ještě jako zeptat, co vyjíba tady. Vy na to odpovíte, ale já řeknu, myslíte si, že na mě budete hrát jako na flétnu? My ty na mě budete prostě svůj větičku, prostě. Ano, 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 ano. No, tak jo. Takže ještě na to flétnu. Ano. Jaký krásný tón!
oj. Co vy jste pohledáváte dva? Vy jste přijí jen si poslechnout. Libý tón ozývá se v flétny vaší princi. I vy myslíte si, že na mě budete hrát jak na flétnu zde? Jdeme do Francie. Ty vole, můžete mi zjistit, co to je? To je Hamlet, na Santošík. Hovno. Je na Šupenu. Vy tam vypadáte jak Adam Patras vás, jestli tam ještě koukáte na Slováčka, ty vole. Tak to bychom měli změnit řeči. Samozřejmě to kusy. Ano. Počáteční. To znešeně. Do cesty před králem. Můžeš se nechat tady, že jo? Ano. Kde je král? Za prince, co se splet? A ty taky trošku malý dlouho. Ukaž. Taky v nešině asi, že jo? Máme snad moderní kulisy, tak to uděláme moderně. A vidíte jako páni, a co to tady hrajete, co to tady hrajete? Třetí, vane, ti blbě. Ivane, třetí. Co se stalo, Ivane? Já pomrtví se. Ivane, to štrejko, když jsme hráli Marišu minulý den. Ivane, jak to bylo, řekni, vyprávě. Neříkej mu to, Ivane. Ivane, chtěl bych se o tom mluvil, až jsem říkal, že je bílé jako stěna, tak jenom jsem mu řekl, jestli mají špatně, no, tak to hráli Marišu. No. Potradovicích. Ne, nevňuji, nevím, ti rozumě to. Proč ti posílat telegramu mě? Protože v Inetu vidět Hamleta poprvé, že...